Ještě jednou, snad naposledy, políbit rodnou hroudu. Ještě jednou zaslechnout hlas citery. Polaskat červenou kalinu, políbit její krvavá ústa. Jak jsme cestou? Řekněte nějaké myšlenky. Ještě hodinu jedno třetí. No, když po hodině cesty. A jídla po hodině cesty, kterou projedla. A tvrdě. Kdybyste nám se spodívat, já mám vždycky jenom vlasy, tebe ze zadu. Ale jak tu kameru to pak dáš tomu chlapíkovi, tomu se tam s tebou je kupé, jo. Až to potřebuje cítit, teda samozřejmě. Protože v Kyjevě jsme byli čtyři. Kristina, Markéta, Josef a já. Josef si neustále něco zapisoval. Setkání s podivným červeným spisovatelem ho ponouklo k tomu zaznamenat absolutně všechno. Co myslíš, že tady ti lidi dělají? Čekají na pracovní vízum do Polska. A tam je naše vlajka, ne? Myslím, že ne. Já si myslím, že tam je naše vlajka. Takže já si myslím, že k následujícím záběrům opravdu není co dodat a rád bych se tak nějak trošku dotkl problematiky, která mě už dlouho leží na srdci. Rohalík z Černíkoj. Já to ochutnám, počkej, až potom. Že to jsou zlatý vrata tady toto. Touto branou vyjížděli do hlavního města Kyjevské Rusy zámořští hosté a poselstvo. Za panování Jaroslava Moudrého byla Zlatá brána skutečně monumentální stavbou, šířka 7,5 metru, výška průjezdu 12 metrů, délka asi 25 metrů. Ne, tak pochopitelně, že když někde jsme, tak si o tom něco přečteme, nebo samozřejmě se podíváme po tom městě, aby jsme to viděli zase. Nemá cenu jako celou dobu třeba jako sedět vlastně v tom, tam, kde je člověk ubytovaný a nechodit o tom městě, to je pravda, ale já prostě si nikdy nic, jako nic si z toho nezapamatuju. Třeba Josef říká, že si dokáže představit tu dobu, jakože je ta doba právě, kdy to vzniklo, že on tam stojí jako třeba nějaký tehdejší vesničan. Myslíš, že je to katolický? Proč ne? Že na tomto záběru je Julia Tymošenko, ukrajinská premiérka po pomerančové revoluci pod nápisem Sacharná je galava, cukrová hlava, a na dalším kiosku si kupujeme jídlo. Máš to s penlíkem. A je s peckama, bacha na to. A jsou útroby. Takže to jsme ty buchty snědli před kyjevopečerským klášterem, lávrou. A ten klášter je zajímavý tím, že on je vlastně podkopán takovým systémem podzemních chodeb, ze kterého vedou jeskyně, pečery. Podle toho asi pečerský Kyjevo, asi podle toho, že to je v Kyjevě. Teď se zde světec Ilarion, který vykopal si jeskyní, neboli pečera. V níž usadil se po něm achenský mních Antoní. K němu záhy přidružil se 12 jiných mníchů, kteří vystavili si chrám a cely. Tady procházíme kolem obchůdku s devocionáliemi, kde měli velice pěkné a asi i levné kupole, také zvony, ikony, kadidlo, pulpity, mitry, ornáty, v podstatě všechno a velice levně. Nechali jsme si zajít chuť na morozivo, na zmrzlinu, když paní v modrém šátku podlehla, koupila si láhev s vodou a už jsme se vydali do útrop země, do jeskyní. Tady ve svých jeskyních žili a nyní jsou pochováni poustevníci. Mě to moc neoslovuje, protože já si myslím, že by si toho člověk mohl brzo zbláznit, ale možná je to lepší, než uctívat tygra a krokodýla.
No a nyní už do víru zábavy. Oslavuje se nejlepší muž na světě Ivan Nikolájevič a zároveň Den pracovníků ve stavebním průmyslu. Nejsme my, západní Slované, tak trochu chladní? To se v podstatě Kristina za sebou, teda Markéta za sebou má název restaurace Kulišna. Podle toho se vlastně jmenuje to jídla, co jíme. Nevím. Nějaký škvarky patrně. No. Kopr, no. Kopr. Není to nějaký speciální název pro takovýhle zařízení? Stopové množství masa. Myslím, že škvarky sádlový to vypadá. No, je to možný, ne? To je boršťovna, takže byla Kulišna. Zátišný skanzen v Pirohovu, česky Buchtově, kousek za Kyjevem, jak vidíme, všude především jíme a pijem. Já jsem nám tady dělá chvíčtě vína, který se vůbec teď neměl dávat, ještě měl se dát až večer. To je proso. Josef se splakl. No, jo. Není to hrečka. Ale proso. Ale proso. Někoho nezradí Rexona, nás nikdy nezradil náš oblíbený restaurant Veliká ložka, Velká lžice. Musím ale přiznat, že svou největší delikatesu posušené chobotnici jsem objevil v nenápadném non-stopu. Takže kariuška žávěná, je vidět, co ta ryba. Vytahuji ven. Oko. Jak říkám, více mě chutnala snad jen sušená chobotnice a rak, ale z toho je těžké dostat to maso. Takže taky já bych tě nafilmoval, jak to jíš. Ne. To vlastně ten byt, které my jsme bydleli, že? Takže... Zde vlastně kuchyně. Rastvoríme kafe se sacharem a s smetanou syntetickou. Vodu jsme museli vařit v konvici, protože nebyla rychlovarná konvice. Vždycky ten super zůstane. Všechno je tu trochu jinak. Jiná káva, jiný cukr. Už abychom byli pod rodnou pražskou střechou. Bylo ti 2,70 náhodou, nebyl se kučit? Další jeden za hodinu. Fakt jo. Jo. No, skoro, či tam běž a zdrž ho. Tady záběrem na ruce s kartami. Листвой, то не ворон прокричал, то беда пришла за мной. Ох, и славно погулял, повдыхал яблоня в цвет. За окном уже закат,